Čaute lidi, já jsem Ice Creeper XA a já vás vítám u mého prvního videa a toto video bude let's play na hru Counter-Strike 1.6 a nechápu, proč mluvím takhle rychle, takže by se měl hodně rychle zpomalit. Tak. Takže budeme hrát 10 kol, ani vám nebudu nějak tady nic přibližovat, protože se musím soustředit na hru. Ale bude informačka, ve které budu povídat, prostě řeknu vám, co a jak to bude s videama, jak to bude vycházet, jestli chystám nějaký nový série, bla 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 bla, keci pro debeděry. Ježišmarja, kdo to zařval? Mám zaplý zvuky u botů, takže jestli by mi nějak řvala hrát, tak se moc omlouvám, ale já za to bohužel nemůžu. Hele, pálí se. Já tě vidím. Hochu, kde jsi? Když jsem tě viděl, asi ho zabili. Ježiš. Sorry, hochu. To jsem nechcel. Tak ten dostal. Ježiš, já jsem ho trefil do koulí a on spadnul. Já si musím hlídat klávesnici. Ať nekliknu zase na nějaký špatný písmenko. Což už by u mě skončil katastrofou. Protože když já zmáčknu Rko, ne. Jo, snad Rko. Ne, Tčko, nebo prostě nějaký písmenko. Vždycky, když zmáčknu, tak ono mě to připojí na server, což já samozřejmě nechci. Když natáčím single player, tak nechci, aby mě to házelo do multiplayeru, že? Takže si teďka koukám vždycky na klávesnici, když něco chci zmáčknout. O peněz mám teda hodně. Jak to, že mám granát, tak jim tam hodíme molotov. Ten molotov granát. Oni nás zabili. Ne, ani jsem nikoho s tím granátem nezabil. Ok, tak tady budeme někoho spektátovat. Budeme spektátovat tady, pojďte. To dáme, pojďte. Když už vás spektátuju, tak to hlavně nepo. Tak. Dej, polož tu bombu. Už ji máš? Jo. Ale kryjte tu bombu, hoši. Kryjte ji. Hlavně kryjte bombu. Jo. Vyhráli jsme to. Víte, je to i docela stará hra, takže to nemá žádnou ultra mega grafiku, jako má třeba GTA 5. Takže fakt prostě vidíte i pixely. Takže ani ty zbraně nejsou nějak vymazlené jako v Battlefieldu nebo v nějaký takový hře prostě. No kurva, pardon, omlouvám se. A teďka jsem to s prominutím stihl jsem vytáhnout mikrofon. Jo, už pokládaj bombu, teďka co tady povídaj. I'm planting a bomb. Hele, je mrtev, co měl AKčko. Kámo, ty jsi velká laba. 3 boti na jednoho bota, on to projede, ten jeden bot. Vidíte, jaký to jsou lamy prostě? Sem. Vystrč růžky. Tadyhle, vystrč rohy. Takhle budu vytahovat mikrák, když budu prostě si muset nějak, třeba když budu kašlat nebo něco takového, aby vás to nerušilo. A vy si můžete v klidu sledovat. A bude to. Jsem se ještě nikdy neskoušel skákat tady na tom skokánku. Jestli to někdo může s tím zkusit. Prostě. Úplně, už to vidím úplně. Wow. Co bereme? Nechtěně šlápneme na bombu a bude. Zabij ho. Jo! Tak už jsme dali 7. hru. Jo, 7. hru, teďka už jsme dali 7. hru. Takže ještě 3 hry a
the end. Jestli teďka kliknu na nějaký písmenko, tak nevím, tak asi umřu, nebo já nevím už. Podívej se na tu klávesnici. Creepře, podívej se na tu klávesnici, než něco zmáčkneš. Protože to by se taky mohl vybuchnout. To jsou creeperů normální, ale moc radostné by to ve videu nebylo. Pojď, určitě, já ho viděl prostě, já to vím, že tady stojíš tak. Camper 1. Tady kempí, hele, já mám bombu, tak jdeme okamžitě položit. Ten buzera, ne, co plaveš v té vodě, mám tě zabít? Ano. Mě na nás jdou zpříjmeně, to se mi ještě nikdy nestalo, že by prostě vždycky boti tam byli někde zakempený. A oni teďka jdou na nás rovnou. Vidíte, teďka mi bliká zeleno-červeně ta bomba. A teďka jsem ji položil a musím ji kejít, protože teďka si sem ty boti naběhnou. Jo, on už ho zabil. Já nevím bohužel teďka kolikátou hru hrajeme. Tak se tady tu hru... Jenom když umřete, tak... Ukaž, tak půjdeme do toho pohlavě. No super, jsem šel do toho pohlavě a došli mi náboje. Jo, tak tady to je 8. hra, takže když tady tu vyhrajeme, ještě jsme ani jednou neprohráli. Podíváme se takhle volný pohledem. Pojď, jestli to nedáme, tak to bude prostě lamácký, tohleto už. Protože ještě jednou jsme neto a teďka jestli se mi to nepovede při 8, tak jako... Jsem zpět. Pardon, že jsem kašlal do mikrofonu, mě to nedošlo, tak potom jsem ten kousíček, už jsem to stihnul vytáhnout a vůbec mě to nenapadlo, takže se takhle ve videu budu kašlat nebo prostě dělat nějaký skřeky nebo něco, že jsem zapomněl vytáhnout mikrák, tak se opravdu omlouvám. Hele, 9. kolo, poslední kolo. Jestli tady to kolo dáme, tak jsme dali 10. kolo a ukončíme to. Ježíš, já do ní jednou střelím a taková obrovská skvrna na zdi prostě úplně. A nevím, to je jak z nějakého hororu, panebože. Ježíš, tak oni tam na ně šli takovej nehorázný ráž, jsem ho vyžral chudákovi. Tak, teďka mi tady pěkně stojíš, tak já tě zabiju. A on tam naběhne creepera a zabije ho, viď. Jo, takže už asi končíme teda v 10. kolo. OK, takže to vypneme. Takže děkuji dávejte lajky a odběry. Popřípadně mi zanechte nějaký komentář, co by se měl do příštího videa změnit a čus.